Vážené posluchačky a vážení posluchači, vítejte u podcastu projektu SIPO, který přináší Národní pedagogický institut. Dnes na téma Nová pravidla cookies od 1. ledna 2022. Od mikrofonu vás zdraví Václav Maněna. Spolu se mnou je tu Pavel Matějček, odborník na kybernetickou bezpečnost. Pavle, vítám tě. Zdravím tě, Václave, a zdravím i vás, naši posluchači. Dobrý den. Pavle, Tenhle díl je trochu speciální, je to úplně poslední díl z našich vánočních speciálů a proto ho přetáčíme. To je jen tak na na úvod, že dneska tedy nemáme aktuality. Ale přeci jenom vlastně jednu takovou aktualitu máme pro naše posluchače. Chceš si ji říct sám? No, možná bych to začala, nechám tě to dokončit a to je to, že naše Kimcasty končí. Končí Kimcasty v takové podobě, s jakými jste byli zvyklí se s nimi setkávat na Enkru, na vašich oblíbených platformách pro podcasty a později i na YouTube. Ale od příštího roku začneme vysílat nový pořád a máme pro vás několik novinek, takže nepřijdete rozhodně o aktuality z oblasti bezpečnosti, nepřijdete o nás dva, o další zajímavosti a my už se na to těšíme, protože věříme, že to bude změna k lepšímu. Takže nebojte se, od ledna jsme zase zpátky. Akorát někde jinde na nějakém jiném kanálu. Ale to se všechno včas dozvíte. Tak tím jsme odbyli aktuality a teď tedy začneme něčím takovým, chtěl jsem říct veselějším, ale on to vlastně moc veselé není. A to je povinnost, která vlastně vyplývá reálně skoro každému provozovateli webu, um, Rozhodně tady si myslím, že se to týká naprosté většiny škol. Ale když jsme tohle z téma zpracovávali, tak jsme zjistili, že to téma se týká i různých soukromých blogů a takových zdánlivě bezvýznamných stránek, jednoduchých. Týká se toho cookies a nové povinnosti, kterou provozovatelé webu mají. Ale ještě než teda se na to zaměříme, tak prosím tě, Pavle, co to vlastně jsou cookies? Cookies neboli sušenky. Cookies najdete uložené ve vašem počítači. Oni se vás zase ptají webové stránky, takže člověk by si mohl myslet, že to je něco na webu a ano, i jako na webu to může mít svou funkci, nicméně představte si třeba nákupní košík ve vašem e-shopu nebo vaši e-mailovou schránku. V momentě, kdy ten počítač třeba zavřete internetový prohlížeč, tak by se všechny data měly vymazat, protože potom, co ho znovu zapnete, tak se stránka načte znova. A vy byste v tu chvíli přišli o obsah vašeho košíku, nebo byste byli odhlášeni z vašeho oblíbeného e-mailu. To se ale nestane. A pokud ten prohlížeč zapnete třeba po vypnutí počítače, obsah košíku je na svém místě a jste stále přihlášeni v mailu. A pokud budete pátrat potom, proč se tohle děje a zůstáváte přihlášeni a podobně, tak je to právě díky cookies. Cookies jsou vlastně malé soubory, které se ukládají ve vašem počítači a vážou se k té webové stránce. A v momentě, kdy se ta webová stránka sama načítá, podívá se do toho svého souboru s těmi svými sušenkami, kde zjistí, že vlastně a tenhle ten uživatel se úspěšně autentifikoval v minulosti, ta cookies má nějakou platnost, on se třeba po dobu 30 dnů nemusí znova přihlašovat. A do té doby, dokud tam jste, tak zůstáváte přihlášení. To je třeba takzvaná session cookie. To, co pak zase máte v těch e-shopech, tak tam se zase pamatuje, co jste měli v tom košíku a tak to se vám může hodit taky. Takže těch cookies je pak několik druhů, tyhle jsou takové, ty spíš řekněme, jako funkčnější. Pak tam přichází i cookies z takzvaně analytické a marketingové, které slouží třeba k tomu, že sledují, odkud jste přišli, z jaké stránky, jak dlouho jste na té stránce byli, co jste tam dělali. No a ty marketingové si pak vytváří nějaký jako váš uživatelský profil, aby na vás mohli cílit reklamu, taky sledují, na jakých stránkách jste byli a tak nějak agregují data o vás jako uživateli a používají se pro ty marketingové účely. Takže teď mě napadlo takový praktický příklad, zase k těm Vánocům. Řekněme, že třeba v nějakém tom e-shopu si hodím do košíku třeba sekačku na trávu, no ale ten nákup nedokončím a jdu na nějaký třeba úplně jiný e-shop, nebo jdu třeba já nevím na Facebook, nebo na nějakou sociální síť a najednou na mě začnou skákat reklamy, které mi nabízejí právě třeba nějakou podobnou sekačku. Tak tohle, za tohle můžou ty cookies. Mm -hmm. A tohle to asi není nezbytné k fungování toho e-shopu, takže tohle je typický příklad těch marketingových cookies. Je tam nějaké riziko z hlediska bezpečnosti, nebo proč? Tedy chápu, že je to kvůli reklamě, kvůli nějakým omezení jako marketingových informací a tak dál. Má to ještě nějaký vliv na bezpečí toho uživatele, to, že třeba ty cookies zakážu nebo nepoužívám? Ale určitě, uh, já bych to zase vzal z dvou rovin. Ty funkční cookies, mezi který patří třeba ta tzv. session cookie, kde jste vlastně jako úspěšně přihlášeni, tak představte si třeba situaci, kdy si zadáte nějaký své uživatelské jméno a heslo, přihlásíte se do nějakého e-shopu, ono to na nějaký dvoufaktor, vy odkliknete ten dvoufaktor, jste tam přihlášeni. A když tam nebude dobře zajištěná bezpečnost přenosu té kukiny, tak kdokoliv, kdo by vám to cookies ukrát, tak ta cookies vlastně říká, že jste úspěšně ověřený uživatel. A v momentě, kdyby si ten člověk naimplementoval k sobě do prohlížeče, tak se normálně přihlásí jakoby za vás vaším jménem, heslem i dvou faktorem najednou. On nemusí mít v ruce vůbec tyhle ty věci. Takže tím chci říct, že ty cookies mohou být i nebezpečný, v případě, že se o ně bude jako někdo špatně starat nebo je zneužije. U těch marketingových tam není nebezpečí toho, že by vám někdo ukradl váš účet, to je spíš u těch funkčních cookies. Jo? Ale u těch marketingových je zase nebezpečí, co se týká vašeho soukromí, protože už GDPR se snažilo vlastně prosadit, to, aby jsme my lidi měli nějakou kontrolu nad tím, co o nás všechno tyhle ty stránky ví, co o nás jako můžou zkromažďovat za info. A vlastně tenhle dohoda dohoda iPrivacy, která se vlastně jako protlačuje taky souběžně s tím GDPR, tak má se vlastně za cíl vám vlastně vrátit kontrolu nad vašimi daty, protože docela dlouho, a lidi si to často jako neuvědomují, o vás ty firmy často ví víc, než víte vy sami. Takže tady v tom případě je lepší, nebo máte teďka možnost jako říct, těm stránkám, co všechno o vás mohou vědět, což je podle mě dobře. No a jak tě tak poslouchám, tak cookies teda rozhodně není něco, co bychom měli brát asi úplně na lehkou váhu a jen tak jako bezmyšlenkovitě prostě na těch webech známe to všichni takové ty různé lišty, že jo, kde prostě dáme přijmout všechno, aby jsme mohli pokračovat dál. Tak možná je to takový okamžik, kdy bychom se mohli trošičku víc zamyslet nad tím, co vlastně všechno u nás ty weby schromažďují. A co vlastně všechno u nás třeba taky jde zjistit. Jenom bych se vrátil k té legislativě. Doteď to bylo u nás tak, bylo to takové, doufám si říct, možná i české specifikum, že s těmihle cookies musel uživatel návštěvní těch stránek souhlasit. Ale on ten souhlas šel jakoby vyjádřit vlastně nastavením prohlížeče. Takže když to zjednoduším, tak to bylo tak, že když si neměl prohlížeči prostě zakázané cookies, tak se bralo, že prostě s nimi souhlasíš, máš je povolené a ta stránka se tě vlastně na to ani nemusela ptát. Teď to vlastně ale je úplně obráceně a říká se tomu takzvaný režim opt-in. Co to znamená, prosím tě? to bys znám mohl říct možná spíš ty. Já jediný, co vím, tak předtím byl režim opt-out, takže to, co se poslal před chvilkou, to byl režim jako opt-out a to vlastně znamenalo, že v momentě, kdy na tu stránku jako přecházíte, tak vlastně z dopředu už souhlasíte s tím používáním cookies, ta stránka vás o tom jenom jako notifikovala, jako hele, používám cookies, a třeba i já jsem ten čas měl na webu, že jste tam mohli mít nastavený něco jako, že tím, že prohlížíte tuto stránku, souhlasíte s cookies. A v momentě, kdy jste jenom zaskrolovali myšítkem nebo kamkoliv klikli, tak jste vlastně jako vyjádřili souhlas. Teďka v tuhle chvíli, jestli se nepletu, tak ten režim opt-in je spíše, jako řekněme, restriktivní. To znamená, že o ten poskytovatel o vás nesmí schromažďovat žádné informace v základu a vy rozhodnete o tom, kterému povolíte. Chápu to správně? Chápeš to perfektně. Ty přijdeš na web a ten web ti zobrazí nějakou takovouhle lištu. Všechno v tom výchozím stavu je jako zakázané, kromě těch funkčních cookies. A dokud ty to vyloženě nepovolíš, tak ten web nesmí vůbec tyhle cookies zpracovávat. Takže je to vlastně úplně přesně obrácené. Já tam přijdu, zobrazí se mi nějaký dialog, typicky nějaká taková lišta a tam jsou vlastně vypnuté ty souhlasy a když já to nezapnu, tak ten web nic o mě takového schromažďovat nesmí. To znamená, musím s tím jakoby aktivně souhlasit. Musím se k tomu jako aktivně přihlásit a to je to opt-in. Takže ten princip si popsal vlastně parádně. To mě třeba jako člověku, který se jako zajímá o soukromí, se tomu moc líbí, ale není to třeba taková jako noční můra marketérů? Je. A vyšlo k tomu už i spoustu takových, řekněme, já nevím, jestli správné slovo kontroverzních, ale hodně se hádají právníci a marketéři teďka, když tak dáme i do našeho e-learningu o tomhle nějaké odkazy. Ono je to i velice takové ošemetné z toho pohledu toho těch marketérů, že vznikla taková společnost v Rakousku, která vlastně projíždí, skenuje automatizovaně weby a teďka zjišťuje, jestli ty weby splňují Tyhle podmínky. Ale ono to není jenom o tom, že tam je třeba tlačítko e, zaškrtnuté jako souhlasit se vším, jakože je už předzaškrtnuté, mm. ale je třeba i o tom, že je třeba zelené nebo nějaké výrazné, jo, že zkrátka jakoby ty nějak podvědomně vedeš toho uživatele, toho návštěvníka, aby ti na to kliknul, aby to odsouhlasil. Mm. A tohle se jim taky nelíbí, a za tohle prostě různě se snaží ty firmy dostat před soud, nebo nejenom firmy, ale třeba i státní instituce a je to docela veliký problém. Takže přesně si, to, přesně si to popsal, je to možná noční můra těch marketérů, to je pravda. Nicméně, my bychom se tedy na to měli podívat z hlediska zprávce školního webu. Jak se tohle vůbec týká školních webů a vyvrátit možná takové nejčastější omily, jakože třeba, když na svém webu nemám Google Analytics, takže se mě to vlastně třeba netýká nebo tak. Takže první věc, kterou bych připomněl, opravdu se to týká vlastně všech webů, to znamená, pokud ta škola provozuje nějaký, já nevím, blog, jo, nebo, nebo nějaký další prostě projektový web, nemusí to vždycky být jenom ten hlavní web, který má, tak opravdu by se tohleto mělo řešit na všech těch Veřejně dostupných webech. Pokud tedy jde o ty funkční cookies, tak tam o tom vážně stačí jenom tak nějak informovat. To zkrátka je věc, která těm lidem umožňuje ten web vlastně vůbec reálně používat. Tak třeba příklad je ten e-shop, nebo já nevím, nějaký redakční systém, do kterého se přihlásíš. Ale možná, že skoro každý má na svém webu nějaké ty analytické a marketingové cookies a týká se to hlavně škol. Školy možná chtějí různě analyzovat návštěvnost, klíčová slova, jak, co, kdy, jak vyhledávají lidé, když se na ty stránky dostanou a tak dále. Takže tam si myslím, že nějaký takový systém typu Google Analytics někde v pozadí běží na většině škol. A je tedy potřeba s tím nějakým způsobem pracovat. Jedna z variant by možná bylo úplně třeba vypnout ty Google Analytics. Co, co na to říkáš? Používáš třeba ty Google Analytics? Hele, nepoužívám, ale vlastně už když jsem vlastně se připravoval taky na tu novou jako legislativu, tak vlastně i spolu jsme se o tom bavili, že my si z toho vlastně děláme marketingovou výhodu, že my vlastně ty naše návštěvníky upozorňujeme, že my neschromaždujeme sami o sobě tyhle si cookies ani je nepředáváme třetím stranám. A já si myslím, jako, že to je fajn, nicméně spousta webů to má buď kvůli analytice, nebo kvůli reklamně, že jo, v momentě, kdy se nasadíte do webu nějakou reklamu, tak tam samozřejmě musíte mít jak Google Analytics, tak ten Google AdWords. A to je prostě peklo, jo. Takže my osobně, že od kolikrát jsme tady propagovali třeba pro lížeč Brave, který vlastně jakoby cookies tak nějak jako blokuje, blokuje ty trackery a další věci, takže tam by to pak ani nemělo smysl. A přece zrovna jako my, kteří se snažíme lidi ponoukat k tomu, aby si bránili to své soukromí, nebudeme používat uh, takového velkého bratra, jako je Google Analytics. Takže tady v tom případě, já si myslím, že ty weby, co tu analytiku nepoužívají, to mají o něco jednodušší. Nicméně mě třeba překvapilo, co jsme říkal ty, že tyhle ty analytické marketingové cookies musí uživatelé odsouhlasit, i když máš ty na webu, i když je nezbíráš vyloženě, ale máš na webu jenom vložený třeba svoje video z YouTube. Je to tak? Jo, je to tak a ještě se k tomu na chvilku vrátím když by si ta škola řekla, že dobře, my teda jako nejjednodušší řešení je, že vypneme Google Analytics, my je prostě nechceme, tak sice si nemyslím, že to školy udělají, ale mohl by to někdo třeba chtít takhle vyřešit, tak stejně si myslím, že nemá vyhráno právě kvůli vloženému obsahu z třetí stran. Takové typické, co se třeba nachází i na mém webu a kde já jsem to vlastně kvůli tomu musel řešit, je, že třeba ta škola má nějaký YouTube kanál, nebo chce sdílet prostě videa, třeba, která jsou někde na YouTube, ani to nemusí být autorem ta škola, ale zkrátka je v tom vložený obsah. Takže video z YouTube, nebo nějaký, já nevím, podcast, zkrátka nějaký obsah z nějaké služby, kterou neprovozuje ta škola, tak velice pravděpodobně si tam s tím obsahem natahá taky nějaké cookies. Tohle je přesně ta situace, kdy my to prostě musíme řešit, protože ono je to jakoby z pohledu toho zákona na tom našem webu. Takže typická, typická nějaká situace: škola sice cookies vůbec nepoužívá, byl den otevřených dveří, video se dalo na YouTube a teďka to video je tam prostě vložené přímo do stránky. Tak už se mě začala týkat právě tady ta novela a musím nějakým způsobem cookies řešit. Musím tedy vyžádat ten souhlas. Prakticky to potom vypadá tak, třeba na tom mém webu, je to tak, že když ten souhlas neudělíš a klikneš si na tu stránku, kde je vložené video, tak přes to video, přes ten náhled je taková jako informace, že dokud nepovolíš cookies, takže si to video nemůžeš jako na té stránce pustit. A mě se, mě se, to moc líbilo. A já třeba vím, že ty máš web na WordPressu a to používá jako WordPress používá i spousta škol. Jo. Podle mě WordPress používá tak jako 70% jako takovýchhle různých institucí. Ty tam na to máš nějaký plugin, který ti s tím pomáhá, nebo to dělal nějak sám? použil jsem plugin zase odkazy v našem e-learningu těch pluginů je hodně já jsem použil plugin compliance protože on je v češtině a umí ti vygenerovat i tu bezpečnostní nebo i takovou tu politiku nakládání s osobními údaji takže on ti vygeneruje i takové ty povinně zveřejňované dokumenty které tam musíš na tom webu mít on ti proskenuje ten web zjistí jaké tam máš cookies a podle toho ti sestaví i tu politiku s tím ale ještě, jako bych řekl, souvisí jedna věc, že sebe sebedokonalejší nástroj, který jsem jako vyzkoušel, tak stejně třeba neodhalí úplně všechno. Tak tenhle ten plugin ti proskenuje ten web, ale třeba on už tolik nemusí řešit třeba šablonu. V, tě, v tom WordPressu často máme různé šablony, které využívají třeba Google fonty. A to je něco, o čem jakoby aktivně nějak ani nemusíme vědět, to prostě udělal autor té šablony, my vědomně Google fonty nikde netaháme a jsou součástí vlastně toho vzhledu, no a už nám třeba nemusí dojít, že tyhle ty Google fonty také obsahují cookies, které jsou já, když jsem se díval do té databáze Cookies, tak oni jsou tam na vlastně pomezí analytických a marketingových nástrojů. Jo? Takže zkrátka, ale v každém případě patří do skupiny, kde je nutné o takových cookies informovat. Takže tohle bych chtěl poradit, že určitě je dobré to skonzultovat s ITákem, no se správcem webů. A za druhé, takový prvotní sken, který může udělat třeba každý ředitel, je, že vezme nějaký online nástroj na skenování. Zase odkaz je v našem e-learningu. Tyto nástroje jsou zdarma a fungují celkem spolehlivě. Ale často je tam problém, že ty tam zadáš vlastně adresu toho webu a na tom webu uh, se skenuje jenom ta úvodní stránka. Takže to třeba je případ toho mého blogu, že jsem tam neměl to video vložené na úvodní stránce, takže jsem tam ještě musel dát jakoby, tu stránku s tím videem. Tak to je jedna věc. A druhá věc, uh, některé ty cookies typu, třeba cookies, které ukládá fonty Google, tak tam prostě tenhle ten nástroj třeba nemusí objevit. Takže když to vlastně shrnu, když to proženete nějakým takovýmhle skenerem, a který vám řekne, jaký cookies to vlastně používáte, nedávěte tam jenom tu homepage, dejte tam těch stránek víc, ideálně stránky, kde máte vložený nějaký dynamický obsah, to znamená ty YouTube videa, nějaký Vimeo nebo cokoliv jiného, protože tyhle ty služby si sebou nesou vlastní cookies, za který ale zodpovídáte teďka i vy. Já bych k tomu doplnil, že pokud máte WordPress, tak asi nejjednodušší cesta je použít nějaký plugin. Těch pluginů je hodně, fungují opravdu pěkně a myslím si, že je to i takový možná trošku, jak říkáš, no, marketingový nástroj. Možná to může být i výhoda, že ta škola třeba deklaruje, že o těch uživatelích nic nezbírá. Možná to nakonec přetavíte ve výhodu. Ale já si myslím, že jak je taková ta hláška, jako, že blue is new black, jo, že modrá je nová černá a, a, že vlastně to trendy, tak já si, jako podle mě, podle mého osobního názoru, mnoha je v té mojí sociální bublině, sou jako lidi si spíš vybírají služby, které jsou jako blíž k tomu, že se starají o jejich soukromí. Jo? Čím méně o vás toho ta služba schromažďuje, tím se to pro mě stává důvěryhodnější. A mám pocit, že by se to jednou v ideálním světě mohlo vyvinout tím směrem. Takže já si ano, myslím, že by to byl takový možná začátek nového trendu. Budujeme budoucnost zaměřenou jako na soukromí a ty uživatelé by se toho mohli začít vážit. Já s tebou ve všem souhlasím ale jenom bych chtěl ještě připomenout pro ty webmastery, že Google Analytics je možné přepnout do takzvaného consent modu, kdy vlastně oni potom některé ty data anonymizují a zkrátka fungují v souladu vlastně s GDPR, když to řeknu hodně zjednodušeně. Zase v našem e-learningu na tohle budete mít odkaz. Téma cookies je velice, bych řekl, široké, ale myslím si, že jsme schnuli vše podstatné a hlavně jsme vymysleli nebo hlavně jsme vybrali spoustu užitečných odkazů, které vám tedy dáváme do e-learningu. Teď na závěr, přeci jenom je to poslední díl, je konec roku, pojďme se trošičku pobavit o tom, co nás čeká v IT bezpečnosti příští rok a na co bychom si třeba měli dát pozor. Dobře, takže kromě toho velkého tématu těch cookies, které jsme teďka podle mě dost široka probrali a za to ti děkuji Václave, protože ty jako GDPR pověřené, tam k tomu může dát asi nejlepší info, tak já teďka něco málo z bezpečnosti. Já jsem si projel několik různých stránek, které jsou od bezpečnostních firm renomovaných a zabývají se predikcemi, to znamená vlastně tím, co se asi bude dít příští rok v cybersekuritě, v kybernetické bezpečnosti. A mám tady několik bodů, na které se nejspíš příští rok kybernetická bezpečnost zaměří, nebo o kterých se bude hodně mluvit, nebo se v nich jednat. První věc je něco, čemu se říká Zero Trust přístup. To je vlastně to, co se dneska moc neděje? Dneska spousta zprávců funguje v nastavení své mysli tak, že ten jeho píseček, řekněme ta vaše škola, je něco, co se dá považovat za bezpečné prostředí, protože to si jako sami zpravujete, a venku za těmi firewally je ten velký zlý internet plný hrozeb to podle mě a podle spousty dalších lidí není správně, protože považovat své prostředí za bezpečné podle mě může jenom jako neskušený administrátor. Podle mě člověk, který je zdravě paranoidní a už je jako léty zkušený, by měl i své prostředí, o které se stará považovat za nebezpečné, protože vy nikdy nevíte, co se tam kde stane, kdy tam je nějaká zranitelnost, nebo tam někdo pustí nějaké malware nebo cokoliv jiného. A proto by se měli skenovat a a priori nedůvěřovat čemukoliv, co funguje i ve vaší síti, když se to sami nastavili. To je takzvaný přístup Zero Trust, to znamená ničemu nevěřit, všechno si prověřit. když to řeknu tak česky lidsky. Takže to je jedna z věcí, které se teďka jako ty zprávci teprve často dostávají, protože oni byli vychováni v tom, že ten zlý internet má chránit tu vaši bezpečnou síť. Uh, nicméně spousta z nich si odmítala připustit, že ta jejich vnitřní síť vlastně nemusí být bezpečná. Teďka k tomu přicházejí a razí to všechny velké firmy. Takže Zero Trust přístup je asi něco, co se tady bude hodně řešit. Další věc, která se tady bude asi hodně objevovat a která už se objevuje a je to trend posledních let hlavně ze strany různých útočníků, je takzvaný supply chain attack, to znamená útok na nějakého dodavatele. My jsme to vlastně v tomhle roce viděli několikrát, v Kimcastech jsme se o tom bavili třeba v v případu SolarWinds, což je dodavatel nějakých jako bezpečnostních řešení, nějaké konzole pro centrální zprávu počítačů, taky to používali školy a různé firmy. A ten se dodavatel byl napadnutý a přes něj vlastně byl infikovaní tého zákaznice. A to je velký problém. Takže vlastně vy musíte tak nějak mít i ten zroutraz přístup i ve straně k tomu dodavateli. Jo? což je takový trošku už jako na paranoju a už je to opravdu o tom, komu věříme, vybíráme si toho dodavatele pečlivě a nejnižší cena není vždycky jako nejlepší kvalita. Takže právě různý dodavatelé, výrobci softwaru a služeb můžou být terčem útoku a je potřeba, aby na tohle to ty admini mysleli. No a s těma, s těma dvouma vlastně hrozbama souvisí i něco, čemu se říká insider, hrozba insidera a to je vlastně člověk zevnitř. Uh, co se často řeší, a já jsem to osobně jako zažil v IT firmách jako mnohokrát, že vlastně vám třeba nastoupí nový admin, nový ITák, ten člověk projde první dva dny nějakým BOZPčkem a podobným školením a třetí den dostane přístupy do administrátorských konzolí, do ADčka, všude možně. A ten člověk vlastně, vy ho nemáte prověřený, ho, on ani ještě neprošel zkušebkou, ale už má jako plný přístup do databáze, může se z toho exportovat data a cokoliv. A vy vlastně nevíte, jestli ten člověk, on tam nepřišel udělat nějakou neplechu. Jo? V dnešní době vy se ho můžete tak nějak jako prověřit, ale spousta věcí, když si prověříte člověka na Facebooku, že na LinkedInu nebo něco podobného, to se dá všechno jako nafejkovat. Uh, nějakého bývalého zaměstnavatele on může jako taky nafejkovat. A i kdyby to nebyl insider s tím, jako že to je zlej člověk, který přišel od konkurence vám to tam vykrást, tak to může být hrozba insidera v podobě jako nevědomýho insidera a to, že zaměstnanec udělá nějakou chybu, protože nebyl řádně proškolen. Případně, že zaměstnanec bude chtít jinému zaměstnanci nějak uškodit a použije k tomu jako stávající IT techniku. Takže vlastně hrozby těch uživatelů zevnitř je taky něco, co se teďka asi bude ve větším řešit. Pak tady mám už vlastně jenom poslední tři věci. Jedna z nich je vlastně bezpečnost IoT, což je věc, jsme se věnovali v minulém díle, díky tomu, že IoT, různý jako čedla, senzory a takhle i v masové výrobě a produkci se rozšiřují, tak to bude asi terč různých velkých útoků, protože oni nemají moc dobře definovaný nějaký standardy bezpečnosti. A jedna z dalších věcí, která tady je, tak jsou útoky na Linux. Spousta zpráců si myslí, že Linux je bezpečný systém, ovšem není tomu tak. Linux je systém děravý stejně jako všechny ostatní. Spíše je to ještě o to horší, že spousta zprávců jsou třeba primárně Windows admini, do toho se tam rozjedou někde nějakou virtuální appliance s Linuxem, která tam tak nějak jako sama běží a oni se o ní vlastně jako nestarají, protože to ani třeba neumí tak dobře adminovat. Jo? A vlastně útočníci s tím Linuxem moc dobře umí pracovat, protože ty většinou jedou na Linuxu. Takže je tady velká šance a počítá se s tím, že útoky na Linuxy do těch firm teďka budou ve velkém. No a poslední věc je to, čeho se všichni obávají, a to je, že asi se začne zvyšovat počet obětí na lidských životech, kterým došlo vlastně v nějaké rámci nějakého kybernetického útoku. Už vlastně v loni v Německu po útoku na jednu nemocnici vlastně zemřela jedna paní. Teoreticky se to jako předpokládá, že to vlastně jako první oběť nějakého ransomwareového útoku. Nicméně v momentě, kdy už jsme tady oni měli Colonial Pipeline, o kterém jsme se bavili v Kimcastech, kdy vlastně byla vyřazená síť vlastně distribuce nafty a dalších věcí, útoky na nemocnice a tak, tak vlastně počítá se s tím, že podobné nehody by mohly přibývat. Samozřejmě to nikdo nechce a proto se snažíme to bránit, jak to jde. Tím bych vlastně ukončil svoje predikce, které možná vypadají trochu černě, ale i naše chemcasty a i ostatní bezpečáci se snaží dělat vše proto, aby předtím ty uživatelé ochránili, takže poprosím i vás, zkuste být trošku obezřetní a pomůžeme k tam bezpečnějšímu internetu. Slovíčkem týdne je compliance. Tím se vracíme k dnešnímu úvodnímu tématu. Compliance je bych řekl, schoda s předpisy, to, že něco prostě odpovídá nějakým předpisům, nařízením a tak dále. A právě v souvislosti s cookies se často při vyhledávání třeba různých pluginů nebo nastavování služeb setkáte právě s tímhle tím slovíčkem, že to je jako compliance, že to je v souladu s GDPR třeba, nebo compliant mode a tak dále, že to tedy přepnete do nějakého toho režimu, ve kterém to vyhovuje. Takže i ten plugin, který jsem doporučoval, tak se vlastně jmenuje Compliance Z, psáno tedy jako foneticky ze Z, a ten tak trochu taky evokuje právě tenhle ten soulad s GDPR a souvisejícími předpisy. Pavle, já bych ti chtěl poděkovat za, nejenom za ten dnešní díl, který byl opět velice vyčerpávající, ale za celý ten vlastně rok, co jsme podcasty dělali. Bylo to moc fajn, já jsem si to moc užíval. Rád bych také poděkoval našim posluchačům nebo i později pak divákům na YouTube, protože ta zpětná vazba, kterou jsme dostávali a ty otázky, ale taková ta podpora, Kterou jsme prostě cítili po celou dobu vysílání, tak to je něco, co nás vlastně hnalo dál a na co já osobně budu vzpomínat strašně rád. Těším se, že vás doufám nesklameme i v tom příštím roce, kdy tedy v podobném formátu budou naše podcasty vycházet. A když to všechno dobře půjde, tak budou ještě doplněné o takový malý web, kde budeme průběžně informovat o různých aktualitách z oblasti bezpečnosti. Tobě i všem posluchačům přeju krásné Vánoce. Václav, děkuji a děkuji přesně i tobě to samé, děkuji i našim posluchačům, že jste krásně řekl, že už téměř nemám co dodat. Ano, ten rok byla to jízda, bylo to nádherný. Děkuji opravdu vám, bylo fajn sledovat, jako roste počet našich posluchačů sledujících. Každý dotaz, který od vás přišel, jsme se snažili zodpovědět a byli jsme za ně rádi a doufám, že nám zachováte přízeň i v novém roce, v novém projektu, takže těším se na vás od ledna zase jinde na viděnou a na Tento podcast vám přinesl projekt SIPO. Na jehož financování se podílí Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy a Evropská unie.